Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží
a společenství Ducha Svatého, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré dopoledne, vítám vás na nedělní mši svaté a dnes tady zvláště vítám všechny myslivce a myslivkyně, či jak je ten ženský ekvivalent od slova myslivec, protože dnes, kromě toho, že je 31. neděle v mezidobí, tak je také svatého Huberta, patrona myslivců. Svatého Huberta jsem vůbec neznal, ale dočetl jsem se, že to byl franský biskup v 8. století. A proč je patronem myslivců? Protože to byl lovec, který při svých tulkách na lovu podle tehdejší legendy se setkal s jelenem, nad jehož hlavou zářil zlatý kříž a uslyšel hlas, proč se tak pořád honí za zvěří, že by taky mohl dělat kromě toho i něco jiného. A on se potom nechal vysvětit na kněze a stal se biskupem. Takže na jednu stranu ano, patron myslivců se vším všudy, lovec, jak se patří. Na druhou stranu taky člověk, který nás ve k tomu, abychom se podívali, co je v našem životě to nejdůležitější a co ještě převyšuje to dobré, o co se snažíme. Litujme teď na začátku mše svaté svých hříchů a setkejme se s Božím milosrdenstvím. Smiluj se nad námi, Pane. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a doveď nás do života věčného. Páté knihy Mojžíšovi. Mojžíš řekl lidu, boj se Hospodina, svého Boha, a zachovávej všechny jeho zákony a příkazy, které já ti přikazuji. Ty, tvůj syn a syn tvého syna, po všechny dny svého života, abys byl dlouho živ. Slyš, Izraeli, svědomitě je zachovávej, aby se ti dobře vedlo, abyste se velmi rozmnožili, jak to slíbil Hospodin, Bůh tvých otců, že ti dá zemi oplývající mlékem a medem. Slyš, Izraeli, Hospodin je náš Bůh, Hospodin je jediný. Miluj Hospodina, svého Boha, celým srdcem, celou duší a celou svou silou. Ať tato slova, která ti dnes přikazuji, zůstanou v tvém srdci.
Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Čtení z listu Židům. Bratři a sestry, v době starozákonní se mnozí stávali kněžími, protože umírali a nemohli tedy jimi být stále. Ježíš však je na věky a proto jeho kněžství nepřechází na někoho jiného. Proto také je schopen přinést navždy spásu těm, kdo skrze něho přicházejí k Bohu, neboť je stále živ, aby se za ně přimlouval. Ano, právě takového velekněze jsme potřebovali, aby byl svatý, nevinný, neposkvrněný, oddělený od hříšníků, vyvýšený nad nebesa, který nemá zapotřebí, jako jiní velekněží, stále a stále podávat oběti nejprve za hříchy vlastní a teprve potom za hříchy lidu. Ježíš to učinil jednou provždy, když sám sebe přinesl v oběť. Zákon totiž ustanovuje za velekněze lidi, kteří jsou podrobeni slabosti, ale ona přísaha, pozdější než zákon, ustanovuje syna, který dosáhl dokonalosti navždy. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi i s tebou. Slova svatého Evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Jeden z učitelů zákona přistoupil k Ježíšovi a zeptal se ho, která přikázání je první ze všech. Ježíš odpověděl, první je toto. Slyš, Izraeli, Hospodin náš Bůh je jediný Pán. Proto miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duši, celou svou myslí a celou svou silou. Druhé je toto. Miluj svého bližního jako sám sebe. Žádné jiné přikázání není větší než tato. Učitel zákona mu na to řekl. Správně, mistře, podle pravdy si řekl, že on je jediný a není jiného kromě něho a milovat ho celým srdcem, celým rozumem a celou silou a milovat bližního jako sám sebe je víc než všechny oběti a dary. Když Ježíš viděl, že učitel zákona opodvěděl rozumně, řekl mu, nejsi daleko od Božího království, a nikdo se už neodvážil dát mu nějakou otázku. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Tak opět, pokud jsou tady náhodou děti, které nejenom, že nezvládnou poslouchat kázání, ale chtějí se na chvilku odtrhnout od mrtvého Daňka a živých psů a orla, tak mohou přejít do zpovědní místnosti, kde je pro ně připraven program. Tak a my ostatní pojďme k tomu evangeliu, které jsme tady tak krásně od otce Antonyho slyšeli. Když se ti učitelé zákona, kteří tam přijdou, zeptají Ježíše, o co vlastně jde v jeho učení, tak Ježíš to shrne do toho, co by se dalo vyjádřit jediným slovem. Miluj. Miluj Boha
a miluj svého bližního jako sebe sama. Potom svatý Augustín z toho udělá geniální zkratku, kdy říká, že zase celá křesťanská etika se dá vyjádřit větou miluj a dělej, co chceš, protože pokud budeš milovat, tak všechno to, co budeš dělat, bude děláno z lásky, tudíž to bude dobré. No a k tomu je třeba uvést jednu důležitou bezpečnostní poznámku, zvlášť v našem prostředí a v naší kultuře, protože láska je často spojena jenom s pocity a s tím, co člověk cítí. Takže v tom biblickém pojetí nebo Ježíšově pojetí, jestli chcete, tak láska není dána jenom tím, co člověk cítí ve svém srdíčku nebo necítí ve svém srdíčku, ale je dána rozhodnutím. Láska v Ježíšově pojetí není jenom záležitost citu, ale záležitost rozhodnutí se pro druhého. Křesťanské je modlit se nejenom proto, že mi to zrovna dneska přijde neodolatelné, ale i proto, že to buduje vztah a že je to potřeba. Modlit se ne proto, že se mi neodolatelně chce, ale modlit se proto, že je třeba 18:30 a v 18:30 se vždycky modlím. A podobně je to s láskou. Křesťanské není jenom uvařit kafe kolegovi, který je mi nesmírně sympatický, ale uvařit kafe kolegovi, protože by si ho dal. Křesťanské není jenom pohlídat třeba děti sousedce, protože sousedka je mi nesmírně sympatická, ale křesťanské je udělat to, protože je to třeba, bez ohledu na to, jestli je mi sousedka sympatická nebo není. Jestli chcete, tak úryvek z Terezie z Lizie, ze svaté Terezie z Lizie a z jejich dějin duše, kde tam píše o tom, jak v tom jejím klášteře v Lizie na Karmelu, tak ta musela sama v sobě bojovat se sestrou, která jí byla velmi nepříjemná a velmi nesympatická. Takže 19. století Lizie, Francie. V komunitě má jedna sestra talent, že se mi v něčem nelíbí. To mají lidé kolem nás také někteří, že? Její chování, její slova, její povaha mi připadaly velmi nepříjemné. Řekla jsem si, že láska nespočívá v citech, ale ve skutcích. Tu jsem se snažila dělat pro tuto sestru, co bych byla dělala pro osobu, kterou nejvíce miluji. Pokaždé, když jsem jí potkala, modlila jsem se za ní. Snažila jsem se jí prokazovat všechny možné služby. A když jsem byla v pokušení odpovědět jí nevlídně, spokojila jsem se s tím, že jsem se na ní usmála svým nejmilejším úsměvem a snažila se obrátit rozhovor jinam. Poněvadž sestra naprosto nevěděla, co k ní cítím, nikdy netušila pohnutky mého chování. Byla přesvědčena, že je mi její povaha příjemná. Jednou mi řekla s velkým spokojeným výrazem přibližně tato slova. Mohla byste mi říci, sestro Terezie od dítěte Ježíše, co vás ke mně tolik přitahuje? Pokaždé, když se na mě díváte, vidím, že se usmíváte. No a potom ještě teda dovětek k tomu, že prý, když svatá Terezie ve 24 zemřela na tuberkulózu a četly se v komunitě v Lizie tyhle její zápisky, tak daná sestra naprosto nevěděla, že to píše o ní a ptala se, koho to sestra Terezie myslí. No a teď zpátky k tomu Ježíšovu výroku, o co jde, miluji Boha a celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou silou a miluji svého bližního jako sebe sama. Ježíš těhle dvou výrocích cituje starý zákon. To není nic originálního. Oba dva ty výroky takhle doslova bychom našli ve starém zákoně. Ale oba dva jsou na jiném místě a to, co je originální, je to, že Ježíše spojuje. Že z těch dvou přikázání dělá jedno společné přikázání. Dvoj přikázání lásky. Láska k Bohu, láska k druhému člověku, nebo chcete-li troj přikázání, protože ještě to obsahuje jako sebe sama, takže i láska k sobě samému. No a
Ježíš z těch dvou přikázání, které by jinak stály izolovaně, každé na jiném místě Starého zákona, tak dělá spojité nádoby. Nádoby, které jsou propojeny gumovou hadičkou. A vtip je v tom, že když přidáte do jedné nádoby tekutinu, stoupne hladina i ve druhé. Když odeberete z jedné nádoby tekutinu, klesne hladina i v té druhé nádobě. Když přidáte lásce k Bohu, zvýší se hladina i v nádobě, na které je napsáno láska k bližnímu. Když přidáte lásce bližnímu, měla by se zvýšit hladina i v té nádobě, na které je napsáno láska k Bohu. Spojité nádoby, dvojí přikázání lásky. Není možné milovat Boha, aniž by se to projevilo v lásce k druhému člověku. Příběh, který už jsem tady vykládal 50krát, tak teď po 51. o svatém Filipu Nerim, asi ho všichni tedy znáte. Svatý Filip, který byl Itálie, že světec, kterého Italové mají velmi rádi, říkají mu veselý svatý. Zachovala se po něm sbírka jeho vtipů, které nosil stále u sebe a tak dále a tak dále. Takže papež ho pověřil, aby šel do jistého kláštera, kde se říkalo, že daná sestra tam má soukromá zjevení Pána Ježíše. Tak ho pověřil, aby tam šel, aby zjistil, jestli ta zjevení jsou pravdivá nebo ne. A on tam prý přišel ve své ošuntělé, ošoupané klirice, posadil se a danou sestru požádal, jestli by náhodou nebyla tak laskavá a nepomohla by mu zout boty. Sestra uražena odchází a svatý Filip Neri vstává, aby odešel říct papeži, že její zjevení jsou stoprocentně nepravdivá. Protože není možné, aby se setkávala s Pánem Ježíšem a neprojevilo se to i v její lásce k druhému člověku a v její pokoře před druhým člověkem. Asi to známe z katolického prostředí všichni, ne? Skupiny, které jsou z obou názorových proudů, z obou verzí názorového spektra, u kterých máte pocit, že souhlasíte se vším, co tvrdí, kromě toho, že z toho, jak to říkají a z toho, co píšou, tak nějak kapeje nenávisti. A že nutně potřebují k životu někoho, vůči komu by se mohli vymezit, s kým by mohli polemizovat, vůči komu by se mohli vyhrazovat, s kým by mohli nesouhlasit. A skupiny, které jsou naprosto pravé, co se týče víry nebo co se týče názorů, ale naprosto nepravé, co se týče lásky. A ono to nějak skřípe, protože to nejde dohromady. Teď jeden směr. Věnovali jsme se jedné kádi, jedné nádobě, do které se přilévala tekutina a sledovali jsme, jestli se zvedne v té druhé. Když se přilévá do lásky k Bohu, měla by se zvedat tekutina v lásce k bližnímu. A teď opačný směr. Když se přilévá do lásky k druhému člověku, měla by se zvedat hladina i u lásky k Bohu. A to už asi je obtížnější a asi by s tím mnoho lidí mělo problémy říct, že kde se nemiluje Bůh, nemůže se ani opravdově milovat člověk, protože známe spoustu lidí, kteří sami o sobě říkají, že jsou nevěřící a přesto v tom, co dělají pro druhé, jsou naprosto obdivuhodní. A třeba nás v tom i zahambují. A spíš bych to rád formuloval pozitivně než negativně. A napadlo mě, že to hezky vyjadřuje heslo našeho biskupa, Tomáše Holuba. Víte někdo, jaké si vzal jako biskupské heslo? Tady Pavel jako vícekancléř by to měl vědět, ne? Co? Františko, si pamatujete. Víte to někdo? Biskup má heslo. Jirka říká, kdo miluje, poznává Boha. Má heslo. Kdo miluje, poznává Boha. Kdo opravdu miluje člověka, tak se tím nějakým způsobem dotýká Boha. Že Boha lze poznávat mnoha různými způsoby, třeba v modlitbě, v rozjímání, v kontemplaci, v liturgii, v zapadajícím slunci na horách, v kráse přírody, v kráse hudby, v architektuře. A
pak je ještě jedno privilegované místo pro setkání s Bohem v lásce k druhému člověku. Opět příběh, který jste slyšeli všichni, Blaise Pascal, matematik, teolog Francie 17. století. Biskup mu zakázal chodit ke svatému přijímání z nějakého důvodu. A Blaise Pascal na to reagoval tak, že si nastěhoval domů žebráka, o kterého se staral. Když mu byla odepřena jedna Kristova přítomnost, tak sáhl po jiné Kristově přítomnosti. A moc rád bych z toho, teda moc nerad bych z toho teď jako udělal nějaký kýč ve stylu, to je jedno, jestli chodíš do kostela nebo ne, hlavně, že máš lidi rád, protože tento výrok je kýčovitý, jak sádrový trpaslík na zahradě. Ale stejně, jestliže máme číst písmo svaté, tak první, kdo se o něj má říznout, není někdo druhý, ale já sám. První, z koho mám téct krev, jsem já sám, nikoliv někdo druhý. Písmo svaté je proto, aby mě udeřilo po hlavě, ne abych já jim mlátil po hlavě někoho jiného. Takže zkusme ho takhle použít. Strašlivá otázka pro nás křesťany. Mohlo by se v některém případě stát, že já věřící, který poznávám Boha v modlitbě, ve svátostech, v liturgii, takže ve skutečnosti ho poznávám méně, než můj soused, který sebe sama deklaruje jako nevěřícího a má rád lidi. Mohlo by se stát, že v tom mém půl litru bude méně vody nebo méně piva, než ve štamprli toho souseda. Prosme za vzájemnou úctu mezi křesťany, židy, muslimy a všemi, kdo hledají pravdu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za sestry a bratry, kteří jsou na různých místech světa pro následování. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo upřímně milují své bližní, ale nevědí o milujícím Bohu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme o Boží ochranu a zachování života na naší planetě Zemi. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo nejsou milováni nebo ztratili schopnost milovat. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za lepší úděl těch, kdo trpí těžkými nemocemi, bídou nebo válkou. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme za ty, kdo trpí lidskou bezohledností, lhostejností a netečností. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme, aby i naši potomci žili ve víře a víru zachovávali. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme na přímluvu svatého Huberta za všechny myslivce a myslivkyně. Prosme za požehnání pro jejich práci a pro jejich službu. Na přímluvu svatého Huberta prosme za to, abychom měli otevřené srdce pro vnímání krás tvorstva a krás přírody. Prosme také za věčnou spásu Jáhna Jindřicha Fencla. Prosme za naši farnost, abychom byli Božím lidem, který bude vnímat, kolem koho je shromážděn, a který se bude ptát, co je jeho úkolem. Bože náš milosrdný Otče, ty nikdy neopouštíš svůj lid, prochází s námi vším, co prožíváme. Bez podmínek miluješ každého člověka. Naplňuj nás svým duchem, abychom na společné synodní cestě v lásce naslouchali jedni druhým. Odvážně odkrývali Ježíšovu pravdu a s nadějí se vydávali po cestách života. O to prosíme skrze Krista našeho Pána. Maria průvodkyně na cestě. Svatý Huberte.
Tak milí myslivci, srdečně vám blahopřeju k vašemu dnešnímu svátku svatého Huberta. Přeju vám, ať máte dobrou mušku, ať tu loveckou vášeň, kterou v sobě máte, využíváte také k hledání pravdy, lásky a dobra. A ať vám Pán Bůh žehná při vaší službě a ať máte otevřené srdce pro vnímání krás přírody. Děkujeme, že jste sem přišli a děkujeme, že jsme spolu s vámi mohli slavit svatohubertskou mši. Děti, na památku na mši svatou si můžete každý pohladit Daňka. Pojďte. Požehnaný týden vám přeju, mějte se všichni dobře. Pán s vámi. Na přímluvu svatého Huberta, ať vám žehná. Všemohoucí a milosrdný Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Thank you.
poslechli a třeba někdy příště na shledanou.